Teď přijde gagošská muzika. Gagošská muzika bylo původní nejjednodušší hudební seskupení gajdy a housle. Zmínka o tomto hudebním tělese pochází ze 17. století. Po staletí byly gajdy doprovodným hudebním nástrojem pro tanec na podnoží. Cymbál se k nám dostává z Rumunska a Maďarska až v 19. století. V podání gajdovské muziky Matěje Kůrečky si poslechněte pásmo písní. Na gajdy hraje Libor Svačina, zpívá Matěj Kůrečka a Andrea Maďaričová. Šabla v ruce palit, šabla v ruce palit.